Takže čaute lidi, my vás vítáme u nového videa. Jo. Teď možná to uslyšíte hůř, protože jsme už přijeli z hor, ale voláme si přes WhatsApp. Jo. Takže už to je asi v pohodě, takže to asi bude, doufám, že to bude teda dobrý, ale Já taky. jo, ale jo, pokračování další. Já mám svůj YouTube kanál. Jo. Jo, takže Má tam, jednoho odběratele. takže tam určitě běžte dát odběr a my jdeme na to. Jo, takže počkej, Dane, tady vytěžíme. I tak já jdu hledat. Aby jsme mohli vycházet. Já asi... Dneska budeme... Aha, jsou tady ještě zombíci. Jsou tady... Maj. Tady jo. Dobrý. Máš to? Jo. Počkej, mám tvůj meč a nějaký tvůj krumpáč, meč a nějaký... Jo. Tohle je prostě... This is the end. Jo. Creeper prostě. Já se omlouvám, že háčkuju, jo. Dane, jsi tady? Dejte odběr. Jo. Jo, a na konci si dáme fight. Jo, na konci si dáme fight. Jo, já nemůžu takhle. Dobře. Jo. A blbej zombík. Já to znal celý. Jo. Radši. Nebo ono už je ráno, není? Asi jo, ale ještě jsem ve vodě. Jo, tam je creeper. Creeper, který skáče ve vodě. Jo. Další creeper. Hm. A kdybyste věděli, tak nám napište, co třeba udělat s těma ametystama. Vůbec nevím, co Jo. s nima máme udělat. Teď zkusím nějak dát. Jo, nevím. Já udělám pec. OK. Tamhle. Doufám, že... A zapneš ty souřadnice? Já mám. Máš? A jo, jsou tady, já jsem si jich navšiml. Tak každý kope u sebe, aby jsme to jako měli rychlejší. Ale kamo blbý ten padací, nevím jak to štěrk. Jenom ne. Ty bude další. Počkej, já to tady. Ano, to tu je kráška. Jo, a někdy chci se rozhodnout, že bychom si někdy i zahráli, jako, že bych natočil někdy Roblox. Koho? Roblox. Jo, samozřejmě. Já třeba na tom mém kanálu mám jen jedno video. Jo, on má teďka nový video, takže určitě běžte dát like a napsat nějaký komentář pozitivní. Jo, a dejte odběr hlavně. Jo, to je nejdůležitější odběr. A má takovou čločnou sněhuláka na zemi. Jo, A že ono je víc těch kanálů. jo. Prostě nemá to přes třeba, má to za 100 bromí jak 3 odběratele. Jo, Ale jestli se na to budete foukat jako díl, tak už tam bude víc. jo. Tak fakt tam dejte odběr. Na kolikáte se? Já 31. No mě se zničil krumpáč. No, mě se taky za chvíli zničí. Já nemám tyčky, já chci načížit dřevo. Jo, A pamatujete si minulý od videa, jak jsem spadnul do lávy? jo, to byl funny moment. Jo, kámo. A doufám, že teda uslyšíte hodně Dana, protože nevím, jak to prostě budeme dělat, jestli ho neuslyšíte, jak to budeme dělat v tom. Jo.
Jako v budoucnu, protože teď, jo, nejsme už na horách, jsme v sobě jako doma. Jo, takže nejsme v sebe. Nejsme bráchové. Jo. Jdu taky těžit dřevo, já nemám ani to, já nemám ani sekerku. Tak jo. Ale je tady ovce, tu zabiju. Villager, ten s lamama. Co? Že je tady ten villager s lamama. A to nejsem ničemu. Jedno dřevo. Jo, bože. Já teď budu těžit dřevo. Ježiši. Jsem trošku hepčíknul. Já teď budu těžit Ježiš, tady je zombík s koprovou helmou. A já tady jsou ty vodní zombíci. Pojď ty zombíku, blbej. Z něj vypadla ta helma. OK, a kolik má durability? Nevím, ale vem... Jo, celou. Cože? Jaká je na to šance? Napište lidi. Jo, jestli víte, tak to zkuste napsat. Tady je kejvka nějaká podvodní. Jo, hej. A děkuju za všechny komentáře, děkujeme. Jo. Jo a doufám, že mě nebudete slyšet dvakrát. Jo. Mě nějak blbne. No, je to těžký to teďka nějak prostě udělat tak, aby to že jo, šlo nějak prostě. Pojď. Tady je taky nějaká podvodní kejvka. A tak v ní nic to vypadá. Ale uhlí tady vidím, ale já si nejdřív musím udělat, když tak ten pickaxe. Jo, já si udělám. Najím se masa. Nebo ne, vlastně můžu tam dát jenom to a budu ho mít vypečený, to maso. A jo, aha, já mám 27 dřeva. Tak jsem nevěděl, no. Já mám tak těch turken, těch plénků. Aha. Já si vykraftím víc krumpáčů. Bacha, Dano, už je noc. Já vykraftím dveře. Jo, a já vykraftím ještě 2 krumpáčky právě. Ne, ještě není? Ne, jako už se začalo stmívat prostě. Je poledne, ještě nic nepůjde. Není zombíky. Kámo, já se hrozně těším, až dostanu druhý odběr Jo. na mém kanálu. Protože to odebírám můj kamarád, jo. Teď jak se mu natáčí stejně, jakoby. Já jdu těžit. Hej, já mám 2 vlny. No, jasné. Já možná udělám čestu nějakou. Jsme na 28. Já nejsem na 28. Já jdu kopat. Jsme na 28. Jo. OK. Doufám, že prostě najdu žádno. Jo. A to? Čky. Jo, torčky, já jsem tam právě v té vodní kejvce viděl to uhlí. A mám kopr, takže zázrak. Ne zázrak, to prostě máme z toho brnění. Jo. A věci. Já si dělám brnění z toho. Už slyším zombíky. Máme tady 23 těch tyček. Jo.
A jdu taky kopat. Už mám kamenný pickaxe, kamennou sekerku i kamenný meč. Jo a hrozně vám děkujeme za podporu v minulém videu. Já nemůžu. Jsme na 28. Jo, tak každý kope svoji stranu nějakou budeme kopat. Bo já bych možná zkusil ještě tady, tak já zkusím ještě kopat níž, kdyby to šlo. No jo. A já budu kopat tady. Jo, tady je nějaká kejvka. Okay. Běž tam, já budu kopat tady. Zlato. No A já se bojím, že tady budou zombie nějaký. Ale to musí být železným kýpáčem, zlato. Já vím, tady je kopr. Zombik tam je. A creeper taky. Já se vystavím nahoře. Štěrkem. Já hlavně, abych neumřel, jestli tady jsou tady nějaký monstra, nebo... Jdeme. Já jdu kopat taky, hej. Mám hodně kopru. Tak pojď tady prozkoumat tu kejvku. Ne, já kopu taky. Ok, ale tak já nechci Když tak umřít. něco řekni. Jo. Jo, ale je tady železo. Ty vole, oni ale po mně jdou, i když jsem od nich 100 metrů daleko. Hej, já ti jdu pomoct. Já jsem to je zabednil, ale... Bojím se docela. Jo. Ne, oni jdou, že jo, po mně. Jako železo. Bo jako železo, to je tam dole, jak tam byl ten creeper, že jo. Meč. Jsem ochránil. Jdem tam. Tady? Kde jsou? Kde je to železo? Tady. Kde jsou? Taky necháme to si tady, aby vybal. A je to zbytné. Jo, je tady ještě jeden creeper, vidím. Tenhle creeper si jde pro nás. Tak se vyboukne. A je tam i skeleton, no. To je blbý, skeletoni jsou fakt To nahoře. neumí zpívat. Umři. Ten skeleton je mrtvý, ale hlavně tam nechoď, protože je tam ještě jeden creeper. Počkej, Dana, vylez, běž pryč. Tam je zombie. Já tam chci, že jo? Jo, to mám. Teď by se nám hodil luk hrozně, takhle nadal. Luk. Dana, běž pryč, já se podívám, jestli tady ještě něco není. Tak mám jít kopat tam? Kam? Nahoru? Počkej tady se mnou ještě, dáme to. Jdem pro to železo. Já se kounu políky. Ty vole, creeper! Dobrý, nezničil to. Ty jsi mě hitnul? Ne, to byl creeper. Aha. A je tady creeper z pavouk. To nemá cenu. Kolik to je železa? Je tady víc creeperů. Tam je železa. Zlatá. Dost? Je 3 zatím. 3 asi jenom. Ne, 4. To za to tady necháme hned. U 4 zatím. No to je taky. Co je zadělám? Tady něco svítí, jo, nejsou to taky ty. Tam je další. Ale už nebudeš poumat dál. Jakoby skoro 2 staky. Čeho? Kamenem. Já mám taky skoro 2 staky. Je tady láva a taková ta zlatá. Staky 11. Jo. Hej, je tady láva a je tady tyva, ale tahle kejvka je velká. A je tady taká ta zlatá chobotnice. To svítí. Ale já jdu kopat nahoru. Jo. Já jsme to zadělali.
to je? Kopr, železo, kopr. To je naše bejsko. Já nevím, najít nějaký bejsko? Kde je bejsko? Jo, tady, já se do toho vyjdu. Tak já jdu těžit, jo? A, creeper. Ty jsi dole? Jo? Jo. Já ti si tady. A další creeper. Já zdrhám. Já zdrhám. Hej, jako šel bych sem, ale potom ještě. Nějaké, až... hej. Ale to mi to jsem upáčen. A mám ještě tenhle a ještě jeden. Takže dobrý. Ale kudy mám jít? Tady ještě jeden kopr. Hej, kde je ta bejska naše? Já jsem jí taky nevidím. Nevidím fakt, ale... Čau. Povoď se. Dané. Aha, ježiš, já jsem blbej. Já jsem to taky nechci. Koukej, dobré. Jo, tudy. To je ukrytá. Já si to nechci. Už jsi našel nějaký železo? Našel jsi něco? Ne. Hej, a víš co, já zkusím tady kopat teďka. OK. Jo, kopr. Kopru dobrý. Hodně koprů, hodně. Že kopr byl předtím zbytečný. Jo, teď už je k něčemu. Jo, ten meč. Jo, nebo ten prostě armor. Ne, měč se to jmenuje. Jo, aha, já ti rozuměl meč. Jo. Jak dlouho tak natáčíme? Nevím. Pojďme už tak 10 minut určitě. Další kopr. No dobře. Odhradník na jeden. Ani uhodník prostě. Jenom kopr prostě tady. Já mám další kopr. A nesmí zapomenout na fight. A jo, fight. To je blbý. Tak vytěž svůj kopr a jdem na fight. A nemůžeme ho dát v kreativu. Ne. A mě se nechce vůbec fightit, protože já nechci, že ho umřít. Víš co? Já už mám svůj kopr vytěžený. Uděláme si čestku. Čestku máme už. Tak se vám uložíme věci. Každý si dá svojí. Jo. A já už znám svojí. Mně se rozbil krumpáč. Tak pojď nahoru. Jo. Judane, tady jsou vystřihni. Jo. Takže už jsme připraveni. Jo. My už to točíme 20 minut. Já mám 1,5 staku kopru. Já mám 1 a 5. To si tam uložím na týden. Jo, ty máš 4? Já? No. Nemám. To je pec. Já potřebuji. Ne, Dane, nebudem se vypejkat. Ale já... OK, tak dáme prostě to. Ty máš lepší věci. Tak vidíš, hej, nekoupil jsem mi čestky. Ale to je moje. A jo, sorry, já jsem si tam dával své věci. Dobrý. Takže lidi, nám tam ještě odloží věci a jdeme na fight. Jo.
On má lepší věci. A bude to tady vrchní. Co? Tak. Takže... Jak už to máš? Jo, můžem. Dobré. 3, 2, 1, sej. Já mám... Ale já měl jedno srdíčko. Ne, ale ne, Dana. No, Já jsem se spavnul venku. no já vím, tak se stanu. A já jsem měl 2 hápka, to není fér. No, tak prostě tak tady to můžem ukončit, že jo, Dana? Jo, já si zatím doběhnu do domu. A Takže, jestli chcete další díl, tak nám fakt napište nějaký komentář. A dejte nám určitě like. like a odběr. Jo. Tak. Čau.